Za několik minut bude zde zahájeno mistrovské utkání 9. kola divize C Kopané mezi domácím fotbalovým klubem Jaroměř a hostující tělovýchovnou jednotou Sokol Živanice. Ale v 38. minutě střílí vedoucí branku Živanic, která dostala číslo 7. Rád tu ryby starý zůstal, jak jsme hrá fotbal. To je fakt. Předáváš jenom góly.